Vážení hosté, co nám nikdo nenadělí, abychom se rádi měli, abychom se často smáli a málo kdy jen plakali, aby bolest přebolela a utekla rychle z těla, aby láska doma kvetla a radost nám neulétla, aby štěstí při nás stálo, a to vůbec není málo. Tu naději a radost vám o druhé adventní neděli přináší dechová hudba Vacenoviáci se svými solisty. Kapelník Petr Krufík, zpěváci Karla Krufíková. Písnička milovaná.
Poznáte, jak z muziků je krásný svět, zpívajme si všem.